Gas Station Simulator. A jestli mi někdo z vás napíše, že už to dočil Stera, Herdia nebo Flygun, tak vás asi roztrhnu, protože jediný král simulátorů jsem tady přece já a navíc jsem demo týhletý hry točil už v prosinci. Takže a teď můžeme jít na to. Zdravím vás, hráčky, vítám vás u dalšího, tentokrát konečně úplný verze našeho simulátoru pumpaře. No a dámy a pánové, vítejte, tohle je teď hodně populární simulátor, spousta lidí to hrála, prvé tyhle hry jsou prej skvělý a můžu říct, že tahle hra vypadá naprosto fantasticky. No a máme tady pumpu na prodej a to bylo rychlý, my jsme hned tu pumpu koupili, takže jsme majitel. Jo a hned jsme se tady vyspinkali, koukám, no a bude nás tady čekat hodně práce, protože už tady vidím ten brutální bordel. No, aby jsme se dostali ven, tak tady jako, ježiši Maria, počkej, trefím se tam. Trefil jsem se, tady je pokus. A každopádně tohle nevypadá úplně dobře, ježiš, co jsem to koupil, tady to ty vole, nevím co jiskří. Ježiš, tady je to všechno rozpadlý. Jo, a tady, aby jsme se dostali dovnitř, tak... Ježišmarja, ne, to nebyl úplně nejlepší nákup v živ... Ježiši Kriste, tak tady nás bude čekat hodně práce. No ale nahodíme elektřinu, aby se nám to tady rozjelo. Jo, světla svítí. No dobře, takže od našeho strejdy, s kterým jsme telefonovali, jsme se dozvěděli, že nám s tím pomůže, takže doufám, že mě pomůže, protože tady s tím nevím si teda moc rady. Jo, a koukám, že nám ještě půjčil peníze, aby jsme měli na to jako rozjetí biznesu, respektive ještě mám teda 0 dolarů, takže hádám, že mě to teprve přijde. No ale teda jdeme konečně pracovat, protože teď nás tady čeká, koukám, odstranění. To mě to mohli prodat aspoň trošku víc benzínem, ale nebojte, my si poradíme, takže tady natankujem. No jo, bumbej, já potřebuju pracovat. Jo, jasně, a my na tom místě, kde mají stát auta, aby natankovali, tak máme haldu písku. Aha, ježišmarja, nám nějak hoří engine. Pane bože, počkej, schlaď to. Jo, jasně, protože my tady máme turbo, a jo. Takový nitro v traktoru. No ale hele, tady máme skládku písku. Tak to tam vysyp. No a prej jsme ready na to, aby jsme otevřeli. Tím si teda nejsem jistý, ale tak když to nám to říká hra, tak jdeme otvírat. To je extrémně efektní. Jo, a jsem nadšenej, že jsme teda otevřeli, ale podle mě nemáme palivo, který bychom jako mohli natankovat. Takže prej máme zařídit nějaký jako... Jo, jest tady, jasně, my si objednáme tady, jo, jasně, 100 litrů paliva, aha. Jo, pozor, a nám reálně tady takhle přijede cisterna, tak to, okej. Já jsem vám říkal, že tohle ta hra bude dobrá. Jo, ale tak tady to připojíme, i když teda, možná jsem tu hru přechválil, ale ne, dobrý, hadice funguje. Tak to tam pěkně natankujem. Jo, pozor, a rovnou tam máme zákazníka, tak se k tomu musíme ještě teda jako tady dostat. No, ale tohle už si pamatujeme, takže tady to šoupneme, tankujeme, v konce můžeme dát i turbo, tak, yes, krásně, podle mě úplně přesně jsme to natankovali. Hezky, ty viděli jste našich prvních 300 dolarů. I když to není 300, že to jsme dostali od toho strady, ježiš, my budeme zadlužený. Jo, takže potřebujeme teda odpadkový koš. A hádám, teď bychom se měli zbavit toho brutálního bordelu. Ježišik, jo, až ta, ok, nice, tak tohle všechno vyházíme. I tady, jo, a když to naplníme, tak nám to tady dropne tady pytel, dobře. Ty fogo, no tak tady budeme muset teda hodně uklízet, tak na to koukám. Jo, konečně se můžeme zbavit těch nechutných odpadkových košů. Tak, ještě někde něco. Jo, chápu. A teď ještě musíme tady vyhodit. Ty krása, tohle je fakt detailně udělaný. Jo, a zároveň musíme vyhodit i ten starý vercajk, jo? No dobře. Samozřejmě naše pumpa bude postupně skvětat, budeme ji podle mě zvětšovat, předělávat, protože tohle vypadá naprosto hrozně, takže začneme samozřejmě jako v každém simulátoru tím, že to uklidíme. No a hele, jak to prokouklo. My tady z toho uděláme vyhlášený podnik. Samozřejmě teda ještě budeme muset trošku zamést, protože samozřejmě tohle není ideální. No a hele, na to, nakonec to tady vypadá aspoň k světu, když tohle co je, to nevím. No, tak naštěstí si toho snad nikdo nevšimne. Dokonce tady máme vodby, a jo, já jsem si říkal, že ten kontejner je nějaký narvaný. Můžeme se prostě objednat jako, ej, co je tohle? To je Dennis, on nám tam dělá bordel, co? Ty smrade, nebo po něm hodit něco, ej, co děláš? Mě tam sprejuje, ty hady jeden. Tvého sejmu, ty zmet,
Tf? Mě tady prostě sprejuje, tak jak se mám zbavit? Ty hade jeden! Ty vole. Jo, ale tak popelářský auto reálně přijede, ale hele, on nám ten smrt to tady nová někde počmáral. Takže my teď musíme, co máme udělat? Co mi to tady nakreslil? Ježiš, no tak počkej, takže my to máme vymalovat, že jo? Ty hele, ale to šás rozdíš, rovnou zákazník, rovnou popelář, tak počkej. Tady, ježiš, tak řekni, co chceš. Tvoje, jako vypadá to, že to vynáší, ale hej, ty mouchy si mohl vzít sebou, jako. No dobře, a teď teda vymalovat, tak počkej, a teď já nevím, jakou barvu to vymaluju. No tak snad na bílo. Jo, vypadá to, že to malem na bílo, takže počkej, já musím udržet tamhle v zeleným. O, je, no tyba, podívejte na to, to bude nádherná pumpa. Jo, tady si dokonce můžeme vybrat barvy, ale tak ta bílá bude zatím úplně jako nejlepší. Ale uděláme jenom tu přední stranu zatím, jo, to bude takové jako clickbait. Tady to bude ty sekýle hnusný ze strany. Jo, hele, tady se máme dostat do toho. Jo, tak jasně, to je Skyrim. Ty, jo, tam jsme našli jenom barvu, dobře, no, to jsem nepotřeboval. Jo, ne, my jsme tam našli obraz, aha, no tak si ho dáme třeba sem. No a na řadě je vybavování naší tady jako pumpy, takže bychom měli koupit dvě poliče, že koupíme tady jednu na sneky a jednu bych koupil na pitíčka, tak. Teď samozřejmě to tady někam jako dáme, takže počkej, aby to bylo rovně, že to pleskneme sem a pitíčka dáme třeba zatím sem, tak se mi to líbí. Teď nás čekají další parkovací sloty, který máme koupit, takže to máme koupit tohlety. Ježiš, on je tam písek, my to musíme ještě vyčistit. To by nemělo být problém. Takže kupujeme parkování. Jojo, už se nám to krásně rozrůstá. Jo, moment, takže sotva se rozjedu, tak mi volá strejček, že sice mi jako doplnili zásoby v mém obchodě, ale zároveň chce vrátit $5000 za 5 minut. To jak zvládnu, já nevím, potřebuju zákazníky a ty jsou tady, tak prosím vás všichni pojďte, já potřebuji, nebo mě strejček, já nevím, co udělá, dělo, řekni mě, co chceš. No a zároveň konečně máme zboží, takže počkej, koupíš si něco? Já jsem tady, hele, už si rekupovat, pojď, tohle je nejlepší část této hry. Aha, tohle je ta nejuspokojivější minihra, protože vy jste tady pokladní, takže tady přijede čokoláda, vy to naskenujete. Tak, hodíte do košíku, ještě něco? Ty, kolik si toho, ty krásu, to nějak přeháníš, ne? Kolik si toho bereš? To jste takhle hubená, jo? Tak to už možná dlouho nebudete. Ale jako pořád máme $5000, my vůbec nevydělám, jak mu to mám vrátit? Ty, hlubčky přijeli fízlové, nebo to je zákazník? Pane policisto, všechno v pořádku? Nejdete mě dát pokutu, že ne? Já vyložím stečkovi 5 litrů, víte, já bych neodřel pokutu. Já kam šel, on se šel jako jenom projít a nic si nechce koupit, jo? No tak na to, abych to zaplatil, nemám ani náhodou peníze. Navíc ještě potřebuju objednat palivo, protože na to taky jako už nám dochází. Tak já tady poctivě makám, jo, nebojte se nic, já jsem profesionální pokladní, ne, to mi to tam trošku spadlo, možná jsem trošku přeflexil. Aspoň tady teda potřebujeme tohle, tak dotankujem. Máme minutu a půl, no to aby jsme viděli $5000, máme 500, jak to mám udělat, já nevím. Nemůžu si vzít další půjčku, abych splatil tuhle tu půjčku. Potřeboval jsem $10, jako já nechci dávat všechny peníze, já potřebuji peníze na provoz. Je, madam, jen pěkně pojďte, vypadáte ty hele, flex hadry značkový, to byste tady mohla nechat $5000, co říkáte? Nechcete si koupit něco za $5000? Co vy slečno tamhle? Vyjdete do koše? Hej, ty počkej, ona se šla jako jenom něco vyhodit. No ne, ona tam šla jenom něco vyhodit a odešla, jo. Ty vole, miluju takový lidi, co přijdu jenom na záchod nebo něco vyhodit na pumpu. Zkusím si koupit aspoň žvejkačky, abyste neurazili. To dostal jsem $1.60 díško, ale jako to není $5000. Slečno, nechcete ještě mě? Já jakýkoliv služby pro vás udělám za $5000, prosím vás. A ještě mi tu dělá bordel. Do pytle už mám telefon. Už mi určitě volá strejček, to je v pytli. O ne. O ne, o ne, už tam se mnou přišli řídit účty. Ne, promiň, promiň, já to zaplatím. Oh. OK. Tak to asi nezaplatím, nebudu mít z čeho. What the fuck? Tyhle, to si pro mě přijel strejček, ne? Nebo co je tohle za frajera, to mě jde zabít? Ježišmarja. Tak to mě jako nechal zmlátit a teď je se mnou v pohodě a řekne mi, že musíme makat, jo, nebo co? Je to možná nebyl strejček. No tak strejček se mi omlouvá, že to byla chyba, asi teda vyrovnal dluh, jo, jsem v pohodě. No a prej máme upgradeovat naši stanici na level 2, což se dělá kde tady. Můžu upgradeovat? Jo, můžu, pozor. Oho, máme level 2 a myslím, že tam přibyla střížka, tak ono se nám to bude tak, no jasně, zvětšilo se nám to. Zvětšilo se nám to vodost, tak se mě tady přivezli bordel. Jako nemohli vyhodit, nebo co? No ty regály tady úplně blbě. A zase tyhle týpek přijde jenom vyhodit a nic si nekoupí, to si děláš srandu. To nemůžeš myslet vážně. Počkej, obslužíme zákazníka, dobrý den, náš zákazník, náš pán. Dostanete přesně kolik chcete a trošku navíc, tak. Ještě si tu zameteme, co všichni spokojení. A to nemyslíš vážně, vole, další týpek sem přijde zase jenom něco vyhodit. No tak ty, a ještě mi tu naťape, ty vole, už se nevracej. Ne, pane, vy si chcete něco koupit, jen račte, pojďte, pojďte. Služebníček, služebníček. To vypadá na ty, tak to nepřijáníte to zase, ale...
spadlo, ale dobrý, mám to všechno. Tak, tady máme zase miliardu bordelu, který musíme vyhodit. Konečně to máme vyklezený. Tak tvé tady ty jsou mega otravný, tak já vždycky nevím, jestli na ně mám čekat, jestli si něco koupí, nebo jestli jenom něco vyhodit. No, aspoň si něco koupí, tak je to správně. Káš, já tě to tady namarkuju. Podívejte na mě, profi mark, tyvo, tak tady to je nákup na víkend, ne, stečno. Dobře, skoro dolary, Dýško, přijďte zas. Ještě vynesem odpaďák, tak. Je, počkej, a co tady? Tady máme nějaký, to bude nějaký skladiště, který my máme připravit. Okej, okay, jo, musíme to zavírat, jinak by mě mohli vykrást. Jo, a tady to všechno máme zase asi vyklidit, že jo. Jenže k tomu všemu mi tady furt jezdí zákazníci, tak ty krásor, teď máme fakt makačku. Ale nebojte, všechno zvládnu. No, jakž tak jsme tu slámu uklidili, máme všechny ty kontejnery tady úplně narvaný, musíme opět na to vyvezení. Jo, a ty tady za 50 dolarů to můžeme jasně zprovoznit, to je ten sklad, do kterého oni nám budou vozit zásoby. Takže máme objednat teda produkty, což jsou teda tady, jo jasně, máme objednat ty drinky, takže já přemýšlím jako jaký, jakože tak. Takhle od každýho prostě něco? Jo, myslíte, že jo? Plus takhle snacky od každýho něco? Dokážou mě to přivíst? To bude objednávka. Počkej, za 600? To jsme možná trošku přehnali. Tak počkej, možná toho objednáme míň, jenom takhle třeba 3 druhy od každýho, protože nechci zkrachovat. No kapacity. A jo! Tak, takže jsme objednali od každýho jedno, dobře. Víte, začínat se někde musí. Strcháme víc odpadky, tak obslužíme tady pána. No ale a už je tady se zásobama, takže ty. Já bych to měl teda ještě mnohem víc uklidit. No a počkej, takže teď si to musíme i jako sami vyložit, jo? To mě jako nemůžeš vyložit. Jo, a dáme si to. Okej, to vypadá mega, what the fuck? Fakt extrašně dobře zpracovaný ten simulátor. Jo, ale popeláři jsou tady, tak to má fičec, tak se mi to líbí. Natankujem. Jo, a teď teda jasně, tady prostě vystavíme drinky, co jsme objednali. Stejně tak svačinky. No a hele, já myslím, že jsme úplně v pohodě. No ještě tady poklidíme. Hele, Elon Musk přišel na návštěvu, tato ten si stěžuje, že tady máme bramburky. Bylo mi ctí, pane, bylo mi ctí. No a já jsem se startem našeho biznisu spokojený, takže už se pokračování, tak rozhodně lajkujte, je to strašně dobře zpracovaný simulátor. Když jsem hrál to demíčko, tak vůbec to ani nevypadalo, že by to bylo takhle dobře zpracovaný v té plné verzi. Je tady extrémně moc věcí. Budeme najímat zaměstnance, budeme vybavovat, budeme to zásobovat, budeme to dekorovat, budeme to předělávat, budeme vylepšovat i ty další objekty. Budou je tady toho strašně moc. A je jenom na vás, jestli to budeme dělat společně, takže těším se na vaše reakce. Mějte se krásně. Doufám, že se uvidíme zase příště. Čau, čau!